Zdravím, vítám vás u pravděpodobně posledního videa letošního roku. Jak voškrábat kapra, nebo jak stáhnout kapra, jak ho vykuchat, vyfiletovat, to mělo obrovský úspěch. Toto video, to velká sledovanost, za to vám všem moc děkuju. A napadlo mě, asi možná už bude trošičku pozdě, nicméně doufám, že třeba využijete toto video příště, vám budu chtít ukázat, jak kapra vyudit. Už mám předtočený video, jak toho kapra připravit, jak ho vlastně vykuchat, jak ho naporcovat. Takže to už jsem dělal při tom minulým, jenom jsem si to prostě uložil. Teď jsem si vyndal kapříka z mrazáku, nasolím ho a zítra ho budeme udit. Takže kapřík je takhle připraven na ty podkovy, tak jak to vlastně uvidíte v tom videu, kde jsem vám to ukazoval. Nasolíme kuchyňskou solí. Jen takhle dabile to rozhážeme tu sůl po tom kapříkovi, jo. Žádný, jsem chtěl být zprostej, to ne, takže prostě žádný, nevím jak to říct slušně. Žádný mazlení se s tím. A přesně tak, no, žena hezky umí napovědět správně, jo. Takže jenom prostě čistě osolit, kuchyňskou solí, můžeme to promíchat, ono samozřejmě nám to pustí nějakou tu šťávičku, nějakou vodu, to je jasný, jo, takže prostě to jenom prosolíme, aby se ta sůl natáhla do toho masa, tady není potřeba nějakých dlouhých prostě čekání, tak jo, a to je úplně všechno, co s tím kapříkem vlastně pro tuto chvíli budu dělat, jenom takhle pěkně promíchám, aby se to mě tak nějak stejnoměrně, jo, tak a takhle to nechám nasolený v lednici do druhého dne a zítra vlastně budeme udit. Udírnu mám velikou, to už všichni znáte, já budu udit pouze tyhle ty dva kapříky. Nedá se nic dělat, prostě chci vám to ukázat. No. Jinak to uzení potom bude mít velmi rychlej spát, protože tady není co bychom jakoby tím uzením docelovali nějaký barvy nebo něčeho. Jo, prostě jenom klasicky do teplý udírny hodíme kapříka, osušíme, zaudíme, přidáme teplotu a za pár hodin jsme hotoví, jo, je to rychlovka. Jo. Já doufám, že to stihnu ještě dát zítra na internet, pokud ne, tak to bude škoda. Ono i samotný potom zpracování v tom počítačích prostě zabere spoustu času. Takže z mé strany, pokud to stihnu, dobře, poradím, kupte si o kapříka navíc. Jo, než abyste měli jenom bramborovýmu salátu, můžete se ho zkusit i vyudit. Pokud to nestihnu, tak prostě třeba někdy příště, až budete mít možnost, tak aspoň abyste viděli, jak se to dělá. Takže pro tuhle tu chvíli všechno a zítra se sejdeme u udírny. Tak, já jsem říkal, že to všechno to ještě není. Jenom vám chci říct, že tohle to bude vlastně první část videa a druhá část videa bude vlastně to, jak jsem toho kapříka porcoval, jo, a třetí část bude to samotné uzení, je to všechno pohromadě. Tak, budeme si připravovat kapříka na uzení. Aby nám pěkně držel pohromadě, jako necháme z kůží, jenom odendáme samozřejmě ploutvičky, jo. Takže tady si to také naškrábnu, abych tam mohl dobře s nožem mít. Mám ty vrtní ploutve. Jenom takhle ji ojedu z obou stran. Šupinky je třeba pryč, aby nám tam šel dobře nůž. Tak. Hřbetní poutev vytrhneme. Pryč. Samozřejmě vykucháme.
koukve pryč. Tak. Zjíždeme hlavu. Odsekneme ocásek. Já mám kapříka, který ho budu udit, aby se mi tam krásně dostala všude teplota a kouř. Ještě můžu malinko povolit fejdlenc po té páteře, aby to bylo otevřenější. Zařežu si to na nějaký podkovy, zhruba takovýhle velikosti, ale to už zase opravdu záleží na každém. Dořízneme. Jedna podkovička. Druhá podkovička. Další. Tak. A takovýhle podkovy potom budeme strkat do udírny. Jo? Takže tak tady to je příprava prostě jenom čistě na uzení. No, kdyby tam byla u toho listce nějaká šupinka, tak taky může jít pryč, to je jasný, ale oni ty listci jsou opravdu listci. No. Takže tak, to je jenom taková příprava na to uzení toho kapříka, který si budeme ukazovat později. Tak, ryby máme nasolený, to jsme udělali včera, a dneska budeme dávat do udírny. Udírnu mám vyhřátou, jo. Už je to prostě vyschlá ta udírna, což je samozřejmě základ, že jo. To je byla suchá, aby nám to nedechtovalo. Tak. Co se týká toho dřívího, to tam necháme jenom takovýhle žhavý a do toho budeme dávat dříví. Takže jdeme rybičky strčit do udírny. Máme to na dvou hůlkách, je toho málo na kapříci. Takže je tam takhle dám. A tam je tu druhou hůlku. Tak, udírnu zavřu. Přiložíme tam dříví. A dříví tam dáme takový silnější klacky, aby nám to jenom hezky kouřilo. Aby tam bylo hodně kouře. Ten kouř tam chceme, aby jsme to krásně vyudili, že jo, tu rybičku. Žvou nám do toho zvíře, tam moc to asi slyšet není. Co se týká teploty, tak na kapra ani nějakou extra teplotu držet nepotřebujeme. Jo, budeme se snažit, aby to bylo tak nějak kolem těch. Ty kouti tak dělají úplně na schvál. To teďka byly sticha. Začne jeden, pak jdou všechny, viď? Tak, budeme se snažit tu teplotu držet jenom tak lehce kolem těch, já nevím, 50, 60. Jo, nemá cenu prostě tam dávat prostě nějakou vysokou teplotu teď. Jenom prostě to krásně zaudit. Bude to trvat tak, já nevím, hodinku, dvě, možná dvě a půl. Uvidíme. Jo, a potom se na to mrkneme a budeme asi zvyšovat teplotu. Jo, tak o tomhle tom jsem přesně mluvil. Držet to nějakých 50-60 stupních, to bohatě postačí. Jo, aby prostě šel jenom kouř. Jo. To krásně tady ty větší špadíky udělají. Jo, jak nám to mizí do udírny. Můžeme ji zkusit i otevřít, abyste viděli, že tam ten kouř jde všechen, nebo téměř všechen, já nevím, 90%, možná víc, nevím. Jo, takže také to vypadá, že se otevře udírna. Ani ten kapřík není vidět.
což je super. Ale já jsem hlavně chtěl říct ještě jednu věc, a to je ta, že když jsem včera nasoloval toho kapříka, tak jsem ho jenom nasolil, nic jiného. Vím, že třeba některý lidi mají rádi do toho dávat česnek, jo, můžu tam prostě přidat i nějaký jiný koření, jo, já to nedělám, prostě ryba je ryba, jo, česnek se může dát třeba, já nevím, na bůček, na pečenej, nebo já nevím, na cokoliv jiného, jo, do tataráčku, prostě kamkoliv, to je jedno, ale prostě na kapříka, na rybu dávám jenom čistou sůl a je to z toho důvodu, že si chceme nechat, nebo že aspoň já si chci vychutnat chuť ty ryby a ne nějakýho česneku. No, tak to jenom, aby jsem se vrátil k tomu včerejšku. Tak, Eliška se opět chopila ty její oblíbený práce osekávání kůry ze špalků, který budeme potom dávat do ohýnku, aby jsme měli kouř. Nejprve si vzala břízu, pak tam našla nějakou sukovitou, tak říkám, tak víš co, tak si vem nějaký jiný polínko. A přinesla buk, no. Tak dneska začali jsme břízou a budeme pokračovat bukem, aby to Eliš se dobře dělalo. No, dej to krásně. No, trošičku si s tím bude muset vyhrát, ale to zvládne, co? Eli. Od začátku uzení uběhly necelý 2 hodiny, tak vám si ukázal, jak to vypadá udivně. Asi moc neukážu, to samý kouř, snad to půjde. Jo, takže takhle asi po necelých 2 hodinách. A nedá se vůbec dýchat. Takže zatím to ještě nechám takhle, jak to bylo teďka. A za chvilinku začnu pomalinku zvyšovat teplotu, jo. Bude to pozvolna. Ale vůbec není potřeba se potom ničeho bát, protože ryba jako jediný z más snese i vysokou teplotu, jo. Takže není prostě potřeba se bát toho, že když tam přitopíme, že by se s masem něco stalo. Není to bůček, který nám vyteče. Takže budeme opravdu přitápět, pozvolna teplotu zvyšovat až k nějakým 90 stupňů a budeme mít krásně uzeného kapříka, který vůbec nebude syrovej a zároveň bude krásně uzený. Tak, takhle vypadá kapřík po necelých 3 hodinách uzení, když je to krásně červená. Tak, jak jsem říkal předtím, začneme zvyšovat teplotu. Takže budeme dávat slabší klacíky. A budeme se snažit dostat tu teplotu trošičku vejš. Jo. Takže tady ještě máme poslední ty velký, který nám dělají ten velký kouř. A teď budu přidávat slabší, aby se nám měli víc plamínku a vyšší teplotu a budeme to hnát těm 100 stupňům. 90, 100. Opravdu věřte mi, že rybě prostě vyšší teplota nevadí. Udím necelý 4 hodiny. Jak jsem říkal, budu pozvolna zvyšovat teplotu. Už to mám nějakých 70. Dával jsem tenčí polínka. Jo. Je vidět, že to i vyzdává plamínku. Přesto to pořád kouří, to je jasná věc. Jo, to je krásně, jak ten kouř uniká. Koukneme i do údírny. Tak. Jasně. Už to krásně začíná červenat. Super výrobek. Takže nebudeme to protahovat. A teď z těch 70, no už nám to kleslo, když jsme otevřeli udínu, to je jasný. To budeme táhnout vejš těm 90. A podle situace samozřejmě, jo. Já když tady někdy říkám, je třeba to udělat tak nebo tak, vždycky je třeba jednat operativně, to znamená podle situace, jo.
Takže berte vždycky ty moje informace takový orientační, jo. To je prostě, to se nedá říct takhle nebo takhle, aby to bylo úplně přesně na 100%, jo. Jo. Takže vidíte tenký dříví, který dává víc ohně, méně kouře. Tak, kamerku vypneme a myslím si, že se ozvu zase tak za hodinku, to znamená, že to už budeme na nějakých 5 hodinách a že to už se budeme blížit do finále. Tak, uvidíme necelý 4 hodiny. Když říkám necelý, tak to znamená asi bez 5 minut. Krásně jenom prostě tenký dříví. Aby nám to dávalo teploučko a zároveň i kouř. Koukneme do udírny. Tak. Jak to vypadá? No koukněte. To v celku nemá chybu. Je fakt, že tady v té udírně málo světla. Takže to až tak moc vidět není. V každém případě už se mi začíná stmívat a budu muset brzo ukončit natáčení. Tak, ale než k tomu dojde, tak samozřejmě ukázka, jak to vypadá udivně. A až to budu vyndavat, tak snad to natočíme taky. Ale hlavně finální výrobek plus Elišky ochutnávka. Nejsem si vědom, že už jsem dlouho ryby neuděl, jestli Eliška ryby vůbec uzený jedla. Tak jsem na to sám zvědavý, jestli bude šmakovat nebo ne. Takže, po tuto chvíli všechno. Ještě chvilinku budu udět. No to je nádhera, to se nedá ani ta udírna zavřít, jo. Když na to koukám, tak to prostě je, to je prostě skvost, no. A jo, zavírám a Musím. Tak. Já bych řekl, že kapříka máme uzený, jo. Takže to začnu vyndávat z udírny. Kouří nám to hodně. Takže. Fuj. Koukněte na to, to je nádhera. I ty ocásky vypadají hezky. Tak ještě druhou tyčku vyndám. Je průšvih v tom, že prostě se brzo smívá, no. To je prostě my se uděláme, no. Tak. Hotovo. Já bych řekl, že nádhera. Jo. Prostě bomba. Takže teď odneseme domů náš výrobek. Tam bude víc světla a taky hlavně naše velká ochutnávačka nám řekne, jestli kapřík je v pořádku nebo není. Takže se budu těšit za chviličku a snad to dobře dopadne. Jsme doma. Jak jsem říkal, na světle toho budeme vidět daleko víc než v udírně. Koukněte na to, jak ten kapřík vypadá.
ať to vezmu ze všech stran. Prostě nádhera. Krásná červená barvička. Možná se tam odráží trošičku světla z té zelené mísy, nevím. Ale i tak je to nádhera. Tak. A pluba bude vždycky na lišce. To už jsme si všichni zvykli, že jo? Tak. Tady máme třeba tenhle, nebo jakýkoliv jiný, to je úplně šmák. Ještě se... Je, vlastně to pustila dřív, než jsem ještě stačil něco říct, nevadí. Tak. Ještě ochutnej. Tak. A nemusí, teď na tu ochutnávku nevybírej ty malý kostky, vem si tady z toho velkýho, jo? Co? Dobrý. Šmakuje? Já si myslím určitě. Jo, že to je dobrota tohleto, jo. Podívejte se na to masíčko, jo. To je nádhera, jo. Je to dobrý jelí. Takže zítra, až bude štědrý den, tak si dáš radši smaženýho kapra nebo tohohle uzenýho? Uzenýho. Uzenýho tohohle? Jo. Jo? Fakt? Já si myslím, že radši dáš smaženýho. Ale je to jedno, může mít klidně i tohodle, ryba jako ryba, viď? Bude to stejný kapříček, co? Jo. Super. Tak jo, takže já se vlastně loučím. Jak jsem říkal, pro tohle rok to bude asi poslední video. I když nikdy neříkej nikdy, ale pravděpodobně ano. Takže my se všichni budeme těšit v příštím roce, Eliško. Že jo, přestaň jíst a řekni něco. Řekni našim divákům, jak se na ně budeš těšit příštím roce. Tak těším se příštím roce, až zase budeme natáčet video. Tak, super. Nesmíme zapomenout na naší milovanou maminku, že jo? Teda nám všechny tyhle ty naše tady věci. Co? Jo, teď mi Eliška napovídá, která tady peče cukroví, jasně, to je jasný. Tak, já samozřejmě taky, myslím si, že bylo fajn, kdybychom se sešli všichni pohromadě. A teď, ale vůbec netuším, jestli tam vejdeme, jestli jsme tam vidět, nebo nejsme. Nemáme čtvrtýho, ale pusinku si tam můžeme a snad tam bude vidět, všichni nás. Tak pro jistotu, kdyby náhodou ne, ještě jednou. Tak, super. Tak jo, jak jsem říkal, u dalších výrobků, ať to bude, co se týká uzeného masa, nebo jakýkoliv jiného, se budu na vás těšit. Přejeme vám všichni za naši celou rodinu, ať se vám všem daří a příští moc se budeme těšit zase na viděnou.